EduStrojky jsou nástroje určené pro rozvoj manuální zručnosti dětí a poskytnutí maximálně reálného prožitku při opracování dřeva za pomoci strojů. Jsou vyvíjeny a konstruovány s důrazem na bezpečnost. Strojky jsou otestovány a certifikovány Strojírenským zkušebním ústavem. EduSoustruh umožňuje jednoduché a bezpečné osvojení dovednosti soustružení dřeva. S EduPilkou děti bezpečně nařežou požadovaný tvar, který jednoduše a přesně zbrousí pomocí čelní brusky. S EduVrtačkou děti bezpečně vyvrtají přesné otvory, díry a prohlubně na svých výrobcích. Na webových stránkách najdete metodiky speciálně vytvořené pro práci se strojky, které obsahují technický výkres každého výrobku i šablony pro snadnou výrobu. Pro práci ze strojky máme připravený i vhodný materiál. Přinášíme nápady a usnadňujeme pedagogům přípravu.